Houslový mistr Jaroslav Svěcený, který vystupoval v mnoha zemích několika kontinentů, zavítal v pátek 12. září také do Vizovic. Potěšil posluchače v rámci končícího vizovického zámeckého kulturního léta Alojze Háby. U většiny předvedených skladeb z jeho vlastní tvorby i od skladatelů jako Niccolo Paganini nebo Johann Sebastian Bach doprovodil kytarista Miloslav Klaus. Od 15 let jsme spolu studovali na Pražské konzervatoři, začali jsme spolu hrát po škole a průběžně vlastně se dá říct, že hrajeme takto do dneška, takže to už, protože mi je už poměrně hodně let, tak to už je několik desítek roků. Svěcený se ve valašském městečku představil poprvé od přelomu století a získal si tamní publikum. To bylo příjemně naladěné už po vystoupení předehrávajícího klarinetového kvarteta Presto. Čtveřici tvoří žáci z Línské základní umělecké školy, kteří se už pyšní několika triumfy v soutěžích i zájezdy do Gruzie a Izraele. Páteční vystoupení bylo také předzvěstí zakončení 47. ročníku kulturního léta ve Vizovicích. Před dnešním koncertem největší pozornost návštěvníků přitáhla Valerie Zavadská s recitačním večerem. Z mého pohledu největší, dá se říct, hudební hvězdou letošního ročníku byl violončelista Jiří Bárta, který celý náš festival v květnu zahajoval. Vizovické zámecké kulturní léto od 23. května nabídlo 7 vystoupení. Jako neplánovaný bonus posluchačům na závěr připravili pořadatelé premiérový koncert uskupení Benda Quartet. Ten se uskuteční v rámci festivalu Česká hudba na zámcích Moravy a Slezska v pátek 19. září.